S1 1600 kubických centimetrů. Druhé místo Jiří Kadleček, Ford Fiesta. Vítězem se stal Adam Kovalský, Peugeot 106 Rally. Já si na chvilku skočím do řeči a dodám, že ceny předává náměstek hejtmana Jan Krkoška, starosta města Vrbna Petr Kopinec a předseda autoklubu Vrbno Petr Lindner. Takže i těmto pánům děkujeme a gratulujeme vítězům.